A to zavřete oči, odcházím, bude až na závěr. A klidně se u nás posaď. Ada, když přišel za mnou do šatny, tak říkal, já jsem měl dneska v noci sen. Ano, a zdálo se mi o herečce, která byla vlastně v takovém velikém divadle. No a já jsem vlastně tom šel jí pozdravit do zákulisí. A měl jsem jenom jednu botu. Vůbec jsem tomu nerozuměl v tom snu. A stál jsem tak, že jsem vlastně jednu nohu měl vejš a jednu níž a pořád jsem ztrácel rovnováhu. A ta herečka ke mně přišla, objala mě, ale ta energie neproudila. A pak řekla, aha, musíme si zout boty. Tak já jsem tu svoji botu, rozumíte, takhle odhodil. Tak a objal jsem ji. A Gabi, já ti děkuji za dnešní večer, protože to byl tak boží zážitek. Ale víš, ono, rodinná komedie je úžasná v tom, že je to vlastně komedie rodina. Protože já nevím, jestli všichni víte, že já žiju v takové veliké rodině. Je 11 sourozenců, někteří sedí tady mezi vámi a je zároveň 9 vnoučat. Takže už je, jako máme počet aminokyselin, 20 v těle, DNA, tak úplně stejný počet v rodině já mám dětí. A je to úžasný, protože co můžete mít v životě za větší štěstí, já když jsem tě viděl tady se Sofií, jo, tak vlastně jsem si říkal, když ta Gábina vlastně hraje svůj životní příběh. A to je pravda. A to je krásný, protože vlastně ona, královna ze Sáby, Sibyla píše, že jestliže je láska a nejsou tam ty děti, tak prchej, protože tam není štěstí. A to napsala 1500 let před Kristem ještě. A teď si představte, když psal dopisy Albert Einstein svojí dceři, tak jí psal, holubičko, ve vesmíru je mnoho sil, ale je jedna síla, která vládne úplně všemu. A to se jmenuje láska. Hmm. A já vlastně mám velkou radost, že celý život, každý den, prožívám lásku na víc než 100%. Protože vím, že to je jediná energie, která vše odpouští, vše prostupuje, vše objímá. Je součástí nás samotných, protože bez ní bychom se tady nenarodili. Každý, co tady je v tom sále, se narodil z lásky. I Sofinka, která teď to točí, aby to zdokumentovala, tě vidím. Protože Sofie je moudrost, víte, a ta je taky všudy přítomná. Všeobjímající, je perfektní, nic neodpouští, všechno, na všechno má svůj názor. No právě, takže přátelé, já si takhle se sednu teda. Já jsem myslela, že ty, jak jsi zvyklý, že přednášíš, víš, dostaneš ten mikrofon do ruky, stojíš u toho, že už si nesedneš a tu svoji besedu si zároveň odmluvíš až do konce. A odmoderuju. Ano, ano. Tato noc nebude krátká. Vidíte, že já nemůžu zpívat. Já jsem si jako dítě přál být pojď za náma. Vlastně zpěvák, ale musím říct, že když jsem si v té sprše zpíval, tak na rozdíl od toho úžasného pána, co tady zpíval jak Pavarotti, tak se to nikdy nepovedlo a naopak lidé mizeli vždycky. Jako jo. Zatímco dnes, když zpíváš, lidé přicházejí, takže časy se mění. A my se spolu známe už mnoho a mnoho let a naše seznámení bylo v rukou v Jerušky Ždichincové. Ženy, která dostala Thálii za celoživotní dílo v oboru balet a jejíž jsme my dva byli žáky. Ano, a jsme stále. Na józe, ano. Jogovými žáky. Dlouho jsme k sobě hledali cestu, až jsme ji našli. Ona mě totiž, Gábina, vždycky tak jako vlastně překročila. Protože já chodím všude, ty, co mě znají, že jo, tak ví, že chodím vždycky pozdě. Nikdy se nestalo, že přišel včas a ještě mi to nevadí, jo, což je právě ten problém. Takže já jsem vždycky se plížil do toho kurzu cvičících s karimatkou v ruce.
někdo má matku, někdo jenom karimatku, jo, tak. A takže jsem si měl takovou svinutou, tu jsem rozvinul pod radiátor, protože já jsem taky jak radiátor samý žebro. Leh jsem si tam jako kobra a pak se najednou, když jsem byl v té úvodní relaxaci, bylo slyšet, to snad není možný. Přišla Gábina. Překročila mě tiše. To jsem neřekla. A já jsem tiše. K ní pak hledal těžce cestu. Protože mi ležel na místě. Ne? Ano. U nohou mistrových přímo. U nohou mistrů byla velká fronta, my jsme se o to místo prali, ale už dávno ale se nepereme. Ale vy byste měli vědět, že já jsem vlastně Věrku Ždychincovou objevil úplně omylem, protože když mi bylo 36 let a mojí dceři, která tady sedí mezi námi, Janě, bylo 18, měla narozeniny zrovna, a tak jsme byli na svatým hostýně, nebo nejdřív jsme tam jeli na lyžích, jako běžky jsme měli, a zrovna bylo takový předjaří a některé svahy už napůl byly zledovatělí a táli. A já samozřejmě jako správný otec jsem chtěl vypadat jako ten silnej prostě Mario tady dneska večer. A tak jsem čistil svah, jestli jde sjet. Lidi, to šlo rychle. Normálně jiskry mi lítaly od mých jasanových lyží, protože to nemělo ani hrany, já to koupil ve výprodeji za 100 korun. A otočila se mi jedna noha dozadu, takže já jsem pak nevěděl, když jsem takhle stál, teďka já to zkusím, tak já jsem nevěděl, která kam patří. To je pátá pozice baletní, kdy no, bys nevěděl. A i tu hlavu jsem uměl rychle otáčet. No a stalo se, že jsem z toho byl 3 měsíce v pracovní neschopnosti. A musím říct, že jsem najednou si uvědomil pomíjejícnost života, protože vlastně život někdy má i bolest. Ale musím říct, že jsem si uvědomil jednu důležitou věc. Naučil jsem se znovu chodit. A od té doby trpím tím, co se jmenuje pokora, protože každý den, kdy jdu a nic mě nebolí, tak si toho neuvěřitelně vážím. Víte, jedna taková zajímavá věc je, vesmír se říká, že je nekonečný. A proti tomu stojí kontrast našeho života, který je konečný. Ale my si to nepřipouštíme. A víte proč? Protože právě ta duše, kterou máme tady uvnitř, říkáme já, tak je věčná. Nepomíjí a náš úžasný učitel Eduard Tomáš vždycky říkal, že není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa, je v nás. A právě tohle ta úžasná věc způsobuje, že žijeme vlastně ve věčnosti, ve chvíli, kdy si uvědomíme, že všechno, co se děje jenom pro naše dobro. Je to tak? Souhlas. Amen. Tak, no a teď něco veselého. Dobře, já pláču. Áďa před pár dny oslavil 60. narozeniny. No to je tragédie, přátelé. Čímž ti přejeme? No ne, ale má to jedno pozitivum. Víte ano. Jaký? Opět se opakuje podle čínského kalendáře stejná kombinace znamení, protože oni mají úplně jiný zvířetník než my Číňani, a živlu. My máme oheň, voda, země, vzduch a éter. A oni mají voda, dřevo, oheň, země a kov. Kdyby vás to zajímalo, já o tom nebudu dělat přednášku, nebojte se, tu mám zítra. V galerii Cesty ke světlu, to je skrytá reklama. Od 19 hodin stejně jako dnes. Je to Zakouřilová ulice, galerie Cesty ke světlu, přijďte všichni. My přidáme ještě židle, abyste se tam vešli všichni. A musím říct, že budu vykládat vlastně o I Chingu, o věštecké knize, která se jmenuje Kigaku. A já vám, představte si, pracuji ve firmě, která se jmenuje Rigaku. A když přijeli Japonci, protože oni nás koupili před lety, ono se stalo, že my jsme měli... Já jsem vlastně podnikatel, vy to netušíte, že já nejsem zábavný člověk, já jsem strašně takovej vlastně finančník. Víte, já jsem takový manažer. To poznáte podle toho, že žere money. Manažer, rozumíte? Takže mě jenom jde o peníze, o nic jiného a skrývám to za humor. No a stalo se, že vlastně my jsme v roce 2007, rok před světovou krizí, zkrachovali jako firma, protože nás Angličani strhli do konkurzu. A o nás nechvalně známá firma, kterou nebudu jmenovat, nestála, protože Češi jsou podezřelí. A koupili nás Japonci.
ale koupili nás normálně i s tkaničkama od bot, koupili nás i s přístrojema, úplně se vším, i s lidma. Takže já ani nevím, za kolik nás koupili, ale... Kolik stojíš? Já myslím, že to je drahý, protože oni řekli, že se nesmí nikdo propustit a nesmí se nic rozprodat. A že musí být platy zachovalý. No tak já mám dobrou platformu. A došlo k té úžasné věci, protože když jsme měli první sezení s nima, tak já jsem tam přinesl časopisy Dotek. Možná jste někdy sledovali, Jirka Mazánek vydával takový časopis Dotek. Byl to průvodce duchovních věcí po Praze. A pak to vycházelo po celé republice, bylo to ve všech čajovnách. Já jsem do toho psal vlastně seriál, jmenovalo se to Breviář vodnářského věku. Vyšlo asi 24 čísel v průběhu 2 let. A 2004 to skončilo, kdy ten časopis přestal vycházet. A poslední kapitola byla o Kigaku. A když ty Japonci přijeli, tak já jsem ty časopisy s tím českým textem, ale s kaligrafiema japonskýma donesl na to jednání. A oni to neznali vůbec. Oni byli manažeři, oni měli ten zájem o ty many, ale nezajímali je jejich vlastní kultura. A já jí říkám, já japonskou kulturu studuju už léta. A co tě na tom zajímá? Říkám, no, jak se k sobě hodějí lidi. A tam je to přesně udělané podle 9 letících hvězd. A o tom budu zítra povídat. Takže já už o tom neřeknu nic. Jestli se vás jako nalákal a chcete mít tajemství podle císařského japonského systému v Tokiu, se prosím vás volil budoucí císař a císařovna, jestli se k sobě hodí. A já tam pak mám takový tajemství, to vám trošku musím napovědět, že já jsem číslo 9 podle toho systému a to je univerzální muž, dámy. Já tady teď svoji ženu nemám, Marii, protože ona hlídá naše vnoučata. Jo, já tady mám teda svýho muže, ale on nám přeje. A já vím, že to on to toleruje, co mu zbývá jiného. Takže já jsem vlastně už po druhé ženatý, a já myslím, že už víckrát tento experiment podstupovat nebudu. Ne, že bych nebyl spokojený, je to úžasný, protože jako manželství vám poskytuje úžasnou věc. Nejste sami. Nikdy. Nikdy. A potom druhá věc je, že vlastně v tom prvním manželství jsem měl ženu, která byla číslo 2, současná žena je 8 a je tam ještě možnost 5, nebo pletu trochu, ale prostě ještě jedno číslo jsem nevyzkoušel a zítra vám prozradím, který. Tak, a tím víc neřeknu. A dobře, no to opravdu udělal. Ano, to Maruška sleduje v přímém přenosu doma, takže jako jo. Já dneska budu přespávat pod Pražským mostem. Ty takhle krásně si naznačil, že v podstatě vidíš nejenom do čísel, ale ty koukáš i do vesmíru. Tebe už v dětském věku, v tom mladistvém věku, lákala astronomie. A hned poté astrologie. Ano. No, protože je logická, rozumíte. A začal si nahlížet kamkoliv. A to dokonce i do budoucnosti a do toho, co se odehrává nejenom tady, v tom vědomí toho, na co dohlédneme, ale i tam, kam běžné oko nedohlédne. Ty myslíš jako věštírna v Delfách. Jo. Tak to umíme, přátelé, protože... Víte, on je takovej jeden zajímavý stav. Všechno je statistika. Nebudu vás obtěžovat matematikou. Nikdy jsem v ní nevynikal. A vlastně, když jsem se dostal na vysokou školu, já jsem chemik, a když se ptají chemika, co bude, tak on říká výbuch. A proto my chemici máme aforismus, že žáci si jednoduchým pokusem vytvořili školu v přírodě. A proto my chemici nemáme strach ze smrti, protože jediný, co po nás může zůstat, je stín na zdi. A no ne, jako vy si děláte legraci z toho, ale to se vážně stalo. Já jsem vlastně, když jsem dělal ve výzkumném ústavu ještě za socialismu, tak jsme tam vyvíjeli 2 sondy k Marsu, které se jmenovaly Phobos 1 a Phobos 2. To jsou vlastně názvy těch asteroidů, které lítají kolem. Oni to jsou měsíčky, jeden se jmenuje do češtiny Strach a druhý Hrůza. To je, myslím, velmi dobrý. Myslím, že se s tím setkáváme vždycky při zkoušení ve škole. Takže vlastně ve chvíli, kdy tam doletěly ty sondy, tak oni celou cestu se dívali, jako já do těch záře reflektorů, tak se dívali do slunce a sledovali ho v rentgenové oblasti.
A právě rentgenová oblast je komplikovaná. Víte, že to je, když jdete k doktorovi, tak vidí, jak vypadáte vevnitř. To znamená, že kdybyste tady teď přepli do rentgenový jako spektra, tak tady sedějí samí kostlivci. To by se mi líbilo. No, vítej v krematoriu jako rovnou. Jo. To by bylo úplně úžasné. A zatímco, kdybychom to přepli do radiové oblasti, což taky astrofyzika existuje, tak bychom viděli třeba africký kontinent odrážející se ve stratosféře nad námi. Čili vidíte všechny kontinenty, i když u nich nejste. Dokonce přes měsíc funguje jako zrcadlo pro radiové vlny. A když poprvé vyslali signál do vesmíru o tom, že jsme lidi, kde bydlíme, jak daleko jsme od nanosekundových pulzarů, tak to všechno se poslalo jako zpráva z Abusíru. A druhý den jiná skupina SETI zachytila neznámý signál z vesmíru, který se odrazil od naší luny neboli měsíce. A luštili to 10 let a nevyluštili to nikdy. A mysleli si, jakým jednoduchým kódu to poslali do vesmíru, než se pak na jedné konferenci proláklo, že ten signál, co zachytili první, byl ten náš, který jsme sami vyslali. My jsme poslové světla, jo? Akorát nevím, jestli tou slovu posel je R nebo L na konci, přátelé. Tak proto mám pro vás velké poselství. A proto, víte, my věci jsme vlastně věční začátečníci, protože nikdo z nás nechce být konečník. Tak já myslím, že už jsem řekl dost. Ty se taky věnuješ ajurvédě. Tak, teď mě samozřejmě Sofie doběhla. Protože slyšela o tom konečníku, tak jste ano. se rovnou přeladili no, ono, do víte, když do přijdete do... Promiň, Adušku, já se jenom zeptám, netáhne ti na krk? Tak já si sundám fakt. Ne, počkej, já mám strach, aby se mi nenastydl. Ne, ty se naopak obléč. A není takhle, netáhne na něco tebe. Divnýho. Netáhne na tebe ne, ze zadu. Ne, ne, ne. Dobře, dobře. Takže jenom na tebe. Tak víte, ono je to právě úžasný v tom, že já jsem, abyste tomu rozuměli, začal vlastně svoje první životní přednášky, když mě bylo 15 let. A víte, jak to začalo? Já jsem se dostal na chemickou průmyslovku a zjistil jsem, že ve škole děláme nebezpečnější pokusy než já doma. A teď jak můžu pěstovat svůj koníček? Každý má nějaký koníček, vy máte herectví, my máme zase ty výbuchy, že jo? A jak bych ho mohl pěstovat, když ve škole jsme byli o 100 mílí najednou ze dne na den před tím, co jsem stihl doma dělat? Tak jsem aspoň nosil ty chemikálie domů, jako jo. Tu se stalo, že díra v koberci se objevila. Parapety za oknem byla venkovní digestoř. A prostě víceméně všechno bylo děravý, protože ta kyselina prostě sežere úplně všechno. A zjistil jsem, že musím dělat něco méně nebezpečného. A zjistil jsem, že vlastně chemici se dostali i mezi astrofyziky a díky tomu, že když osolíte plamen, tak najednou máte nádherný žlutý plameny. Zkuste si to, kuchyňská sůl. To se ve středověku prodávalo jako drahý spořič ohně. Alchymisti prodávali v obyčejnou mořskou sůl jako spořič ohně. Zkuste dát lopatku do kamen a uvidíte ty krbový kamna, jak krásně hořej. No a protože my chemici jsme vlastně podvodníci v podstatě, nesmíte nám všechno věřit, co se řekne. A došlo k tomu, že jsem najednou zjistil, že můžeme měřit spektra. Že vlastně můžeme dívat se na vzdálený vesmír a pomocí těch spekter můžeme zjišťovat, jaký prvky vytvářejí ten vesmír, aniž by se tam museli jít. Takže my můžeme sedět pěkně doma, nemusíme nikam chodit. No a myslel jsem si, že budu astrofyzikem. A tak jsem v těch 14 letech, když jsem chodil první 2 měsíce do astronomického kroužku, jel do Rokycan a naučil jsem se brousit v optiku. A vyrobil jsem si první dalekohled. Trvalo to půl roku, ale měl jsem nádherný kukátko do vesmíru. A pak jsem hned s tím dalekohledem vyjel do další hvězdárny, pač my jako v Čechách máme největší koncentraci hvězdárny na světě na čtvereční kilometr. To byste nevěřili. A taky je tu největší koncentrace krásných žen. To je zajímavé. To už bychom věřili. Protože hvězdy a ženy, to jde dohromady, protože víte, to tajemství noci a kdy v tu chvíli vlastně básníci začínají mít můzu, jak vidějí ten měsíc nad řekou, teď jsem to právě ukazoval tady mý kamarádce, která dělá numerologii, zdravím jí, Monika Bentápetová tamhle sedí, tak musím říct, že prostě je to úžasný, protože já jsem přišel v těch 14 letech do domu dětí a mládeže, pionýrů, a řekl jsem,
já tady u vás budu dělat astronomii jako kroužek. A moje dcerka v té době ještě nebyla na světě, ale když pak už byla na světě, říkala, ty už jedeš zase na to svoje kolečko? Protože ona si nepamatala slovo kroužek, rozumíte? A tak já jsem každý 14 dní jezdil do Chomutova, do svého rodného města, vést děti. A když jsem měl první hodinku s nima, přišli tam tři takový malý chlapečkové, byli jenom o rok mladší než já. A já jim říkám, chlapci, teď se naučíte fyziku, chemii, matematiku. Bych tě zabila. A ještě si to dáme i z geometrií a budete vědět úplně všechno o tom. Už jsem je nikdy neviděl. Pochopil jsem, že když zavedu takzvaný frontální útok a budu, dneska to vysvětlím, zítra to budu zkoušet a pak vás budu vyhazovat, takže vlastně tam nikdo nebude chodit. A tak jsem po roce zavedl kurzy chůze pro nechodící členy. Musím vám říct, že mi to šlo dobře, jo, to je jako teď jdu na sever, vidíte to, a teď už jdu na jich. Jo, to je Cimrman, ale já vám chci říct tu důležitou věc. Já jsem zjistil, že vlastně děti vůbec nestojí o to umět chemii, fyziku, matematiku, ale že zajímají příběhy. A tak jsem si začal studovat starý řecký báje a jak se ti hrdinové dostali na nebesa. A to byste nevěřili, jak to děti bavilo. A já od té doby vlastně to takhle dělám se svýma dětma, který se mi narodili postupně. A musím říct, že jako je to nejkrásnější, je zhasínání světa. Je to, jestli znáte karafiátový broučky. A viděli jste někdy, jak vypadá znělka slovenského večerníčku? Tam chodí bača, má takovou tu dlouhou tyč, kterýma se rozsvěcejí ty plynové lampy, to už v Praze zaniklo. Ale moje sestra, když studovala Karlovu univerzitu češtinu a psychologii, tak mě jako desetiletýho chlapce vozila do Prahy. A já jsem byl úplně fascinovaný z plynových lamp. Takže musím říct, že vlastně jsem zjistil, že vlastně lidi milují příběhy. Že vůbec jim nejde o to něco vědět a znát. A že oni se to takzvaně mimo děk naučí. A proto všechny ty řecký báje, všechny ty majské legendy o těch dvojčatech, kteří vlastně stvořili svět, jsou příběhy nás, těch, kteří jsme se tady narodili. A vlastně každý ten příběh má úžasnou věc, protože tam je tajemství našeho vlastního původu. A právě Věrka Ždichincová, aby jsme od ní neodběhli, na konci té jógy, vždycky při jóga nidře, musím Gábi říct, že někteří hlasitě chrápali tam. Počkej, tak to říkáš, že kdybych já chrápal? Ne, ty jsi to nebyla. Ale Věrka usnula často, jako to. A tak říkala tenhle příběh. Jednoho dne, můžu říct příběh? Ano. Jednoho dne, protože to byla ta narážka na tu ajurvédu, se stalo, že tři bohové, Višnu, Brahma a věčný ničitel Šiva, došli k takovému úžasnému jako zjištění, že se tu najednou objevil člověk. A nevěděli, co s tím. A říkali, hele, stvořili jsme člověka, ale on se chce podobat bohům. A proto nesmíme tajemství jeho stvoření mu dát do ruky, protože on by stvořil další vesmíry. A to si musíme uchovat naší moc nad světem. A kam ale uložíme to tajemství? No a počátek všeho Višnu říká, ha, hoši, to je jednoduchý. Uložíme to, no kam jinam, na nejvyšší horu světa. Tam to nikdy člověk se nedostane. A bohyně Kálí, která seděla jako Gábina tady takhle na pohovce, se jenom smála. A říkala, neznáte člověka. I ten se dostane na nejvyšší horu Čumulugmu. Dneska se to jmenuje Mount Everest podle anglického geodeta. A prostě nemůžete to tam skrýt, protože člověk se tam jednoho nedostane. Brahma si stoupl a řekl, ha, uložíme to do nejhlubšího oceánu, do Mariánského příkopu, 11 kilometrů pod hladinou moře. Tam se člověk v životě nedostane. 200 atmosfér tlaku a 280 stupňů Celzia, kdy teprve se začne vařit voda. Tam nic není. A tam uložíme to tajemství. No bohyně Kálí se opět smála a to už bohy rozuřilo a říkali, a Višnu řekl, víte co, já jsem ničitel všeho. Uložíme to tajemství před člověkem na měsíc. Tam se nikdy nedostane.
50 let tomu nazad, přátelé, co ne Louis Armstrong, ale jiný Armstrong přistál na divokém orlu na měsíc. Vidíte, i tam se člověk dostal. Bohyně Káli se opět smála. A oni ti bohové už byli nešťastní a říkali, tak nám řekni, kam máme uložit to tajemství před člověkem. A k bohyně Káli řekla, uložme ho do člověka samotného, tam ho nikdy hledat nebude. A vidíte, jak krásný jsou bajky. Protože ti Indové už věděli úplně všechno. A dokonce Bohumil Wurm, což je vlastně český vlastně filozof a vědec, dokonce napsal v jedné knížce, že Prahu založilo sedm rišijů, kteří přišli z Indie v 6. století po Kristu, protože tam doputovali jiní, protože vznikl nový druh náboženství a víte, že Indie dneska je rozdělena na Indii a Pákistán. Nebudu jmenovat ten druh náboženství, abych nebyl osočován z nevraživosti. Ale já si myslím, že na každém náboženství je trošičku pravdy, protože věří v Boha. Proto se jmenujeme Bohemia, tahle země, protože jsme všichni bohové tady. A Indové, jak říkají, kolik lidí, tolik bohů. A teď pozor, teď přijde ta pointa důležitá. A ten Bohumil Wurm tvrdí věc, kterou jsem nikde jinde neslyšel a já jí hluboce věřím, protože jsem mystik, že přišlo sedm rišijů a hledali místo, kde by mohli uchovat všechny čtyři védy prastary. A našli Prahu. Ale tehdy to nazvali to místo Pragájou. Protože Pra je staré něco a Gája je tvrz. Takže my jsme vlastně prastará tvrz vědění. Proto tady Sofie má svoje místo. Proto tady má místo Gábina. Proto tady máte místo i vy. Protože my jsme duchovní parlament. A víte, co je pro náš národ vlastní? Máme jednu statečnost. My se nebráníme. My jsme tak stateční, že medvědobíci můžou být do nás a my stojíme jako jeden muž. A řeknu vám věc, kterou jsem slyšel od vnučky, která se jmenovala paní Makovická. Vůbec, jako si znáte pohádku o Makový panence, jak tam byla ta stará moudrá Makovice. Existuje v Praze zvláštní útvar docela blízko nás a to se jmenuje Pražská unitárie. A to založila nějaká paní Šarlota. A ona se jmenovala Masaryková. A přivezla vlastně učení o unitářském učení. To je zvláštní učení, který katolíci vlastně nemusí, protože popírá svatou trojici. Ale ono ji to popírá tím, že říká, že je jednota boží. Čili ona ji nepopírá, ona ji jenom vyzdvihuje a říká, že vlastně každý náboženství nese sebou prvek počátku. Protože my víme, kdy byl počátek. To byl velký třesk. Opakem toho velkého třesku je velký plesk. A vlastně život je období mezi zrozením a smrtí. Nevíme, co je pak na té druhé straně, protože na to nemáme důkazy. Neexistence důkazů není důkazem neexistence. To je Josef Kleček, český astronom, který v době komunismu v životě nenapsal nic o Bohu. Ale tahle věta je velmi proslulá, přátelé. Protože neexistence důkazů není důkazem neexistence. A právě ta úžasná věc je, že světlo září i v nejhlubší temnotě. A proto snášíme všechno pro světlo. Protože právě to světlo v nás, dokonce sanskrtu se jmenuje duše átma. A á je zápor. Atma. Tma je opak světla. A když dáme zápor před tmu, tak je to světlo. A proto duše je světlo. A proto buďme všichni světlonošové. Boponopono, hoponopono, to jsou úžasné věci, které jsme si tady trénovali všichni. A já si myslím, že my už žijeme v ráji. A víte proč? Protože my jsme si najednou uvědomili, že dualita neexistuje. Dualita je jenom v nás. Jenom je to iluze, je to mája, mámení. Protože vlastně duše člověka nemůže zemřít. Dávám takový příklad. Jedním z prvních učitelů, které jsem poznal krátce po revoluci, to už jsem byl vegetarián v té době, já totiž všechno, co v životě dělám, dělám nedobrovolně.
Já jsem se stal vegetariánem, protože jsem na vojně dostal hepatitidu B. Mám dneska zlatý australský nějaký stafilokok. To je vzácnost, to nikdo nemá, to mám jenom já. Jsem bohatý. A vlastně já jsem zjistil, že nemůžu jít s masopač, mi po něm bylo strašně špatně, zvláště na té vojně, co jsme jedli. A takže jsem se vrátil z vojny vlastně jako vegetarián a do roka a do dne se objevil v mém životě Govind Rajput. Prostě jednoho dne sprsk a byl tady vlastně z Jaipuru se objevil Ind, fousatej, asi třikrát těžší než já. A prostě tenhle ten člověk tady šel studovat geologii jako PhD student a moje bývalá žena ho dostala v tom geologickém ústavu na starost, protože uměla anglicky na rozdíl od řady jejich kolegů. No a stala se taková zvláštní věc, protože vlastně on přijel z Himalají, kde byl na geologické expedici a objevil se tam takový stařeček a ten mu říká Govind. Jak se máš? A on říkal, jak znáte moje jméno? On říkal, já vím úplně všechno. A víš, proč žiješ? A on říkal, no vím, já budu geolog. A on říká, a budeš to vědět ještě ráno? Kdybys to náhodou nevěděl, tak běž tady do toho kopce, tam nahoře najdeš můj ašram. A Govind celou noc nespal. A hnalo se to v něm, myšlenky začaly jezdit jak v úlu včely. A došlo k tomu, že ráno už mašíroval do ašrámu. Přišla bouře, prostě teď ztratil cestu, to je jak v pohádce, ale to zkrátím, ten příběh je docela dlouhý. A v noci přespal u nějakých lidí, když jim řekl, že se jmenuje Govind Rajput, tak se všichni vyděsili, protože ono, rádžové jsou nejvyšší kasta v Indii, ale dneska už se to nedodržuje, ale tehdy se to ještě dodržovalo. No a stala se ta věc, že vlastně oni tam trénovali takový věci jako 40-denní půst. A dokonce toho představeného toho kláštera vždycky, když nastalo období monzunových dešťů, tak ho vždycky za zpěvu bhajanů snesli do údolí, protože on odešel do samadhi a tak ho odnesli a pohřbili ho tam na 3 měsíce. A za 3 měsíce ten hrob vyhrabali ve správný den, zaspívali mantry, navolejovali staříka, on se zase probudil a odnesli ho ze zpátky. Jo. A jednoho dne jsem potkal Govinda a byl uplakaný. A říkám, Govind, ty takový velký muž a plakáš. A on říkal, no umřel mi můj učitel. A on říkal, ale on neumřel, on odešel. Protože zjistil, že tohle umění vlastně nechat se pohřbít do hrobu a za 3 měsíce se zase probudit, nemá komu předat. A že ve světě už se nenarodil další, který mu by to předal. A představte si, že ve Vatikánu je kostelíček. Počkejte, to, v kterým je něco kolem 45 fresek všech papežů. A už je tam jenom poslední místo. Předposlední zaujímá František. A kreslí se tam, až když umře. Takže starý svět končí. Všimli jste si toho? A už je tam jenom pro jednoho papeže místo. Ta tohodle mistra. Ádo. Myslíš, že bych udělal tu věc, že bych si chtěl sednout po pravici Krista? Víš, jaká je to odvaha? Víte, ono to teď je zvláštní, protože víte, kde začíná svoboda? No přece u mě. A končí tady u Gábiny. Protože všechno musí být dobrovolný. A právě to mi ten trik. A Duško, promiň, jenom tak skočím, zaskočím k tobě, do tvé plynulosti, do tvé plynulé věčnosti. Řeči, do tvé věčnosti. Když tady hovoříš o věčnosti té duše, tak ty jsi taky začal nahlížet do učení regresí. To znamená, že jsi se i přesvědčil o tom... Gábina na mě ví úplně všechno, protože ona je mým spovědníkem. Všechno nevytáhnu. A musím říct, že víte, u mě je to tak. Já jsem začal třeba astrologii studovat proto, abych ji popřel. A když funguje, co jsem mohl dělat? Tak jsem ji vzal na milost. Další věc je, že jsem jel na regresní seminář proto, že jsem si myslel, že vlastně není možný, aniž by člověk použil jakékoliv psychotropní látky nebo prováděl holotropní dýchání, se dívat do minulých životů. A prostě jsem si myslel, že to nejde. Přestože jsme v jednom přátelství s Martičkou Foučkovou. No to určitě, ale kdykoliv jsem jí řekl, jestli by se mi nepodívala na mý minulý inkarnace, řekla, a díku, já už to nedělám.
přečti si knížku Jsem, já jsem, tam je všechno napsané. A ona je úžasná v tom, protože vždycky končí sezónu na Hrubé skále, kde míváme pravidelná